Online, abychom zvěstovali příchod Spasitele a přinesli radost a boží požehnání. Prosíme, přispějte potřebným do kasiček farní charity v prodejně potravin Francouz a na obecním úřadě v Zobětuchách. Těšíme se na vás online v příštím roce. Blbě, dost. Spadlo mu to. Teď. Přišli jsme k vám letos online, abychom zvětšovali příchod Spasitele a přinesli na... Zvěstovali, sakra. Milí sousedé, při... Já se prostě... Milí sousedé, přišli jsme k vám online, abychom zvěstovali příchod Spasitele a přinesli radost a boží požehnání. Prosíme, připojte... Pučičku. Těšíme se na vás online v příštím roce. A dost. Konec.